areál společnosti AVAPS. V této hale je vybudována zkušební pec, ve které bude provedena prezentační zkouška. Cílem prezentační zkoušky je ukázat nutnost správného zabudování prvků požární bezpečnosti staveb, které jsou certifikovány s necertifikovanými, přestože na první pohled mohou vypadat úplně stejně. Takto vypadá zkušební pec. Vnitřní prostor zkušební pece, ve kterém bude probíhat hoření, je tepelně dostatečně izolován, protože zkoušky se zde provádí opakovaně. Do toho vnitřního prostoru pece jsou zaústěny dva pozorovací otvory, kde z vnější strany v průběhu zkoušky je možné se dívat na průběh té zkoušky. Dále na obou stranách jsou otvory, ve kterých jsou hořáky a dmychadla pro zajištění dosažené potřebné teploty podle křivky, podle které se topí. Při této zkoušce se bude topit podle normové teplotní křivky požáru. Dále jsou zde termočlánky, které jsou rovnoměrně, samozřejmě podle požadavku evropské normy, rozmístěny tak, aby byla co nejvíce zaručena rozložená teplota v celém prostoru pece. Pohled do vnitřního prostoru pece z vnější strany. Máme možnost vidět tloušťku stěny pece, včetně izolace. A takto vypadají dveře pece, které zajišťují možnost vstupu do prostoru pece. A dveře se před zkouškou takto zavřou a zajistí těmito uzavíracími prvky. Zkušební pec z vnější strany. Na této zkoušce, kde reprezentujeme porovnání správně a nesprávně instalovaných požárně bezpečnostních zařízení, můžeme vidět celou sestavu. Jedná se vlastně o zkoušku, která je prováděna 16. září 2001 a porovnání kvality požárně odolných výrobků firem AVAPS, Promat a Sapeli. Pro jednoznačnost máme všechny vzorky označeny buď červeným křížkem nebo zeleným označením, že je to v pořádku. To znamená, toto je požární roleta, která má kritérium E celistvost, toto je požární roleta, která má kritérium EI. Aby pro pozorovatele bylo zřejmější, jak funguje požárně bezpečnostní zařízení a prvek, tak zde jsou dvojice kelímků, vždy před těmi vzorky, polystyren a polyetylen. Normová teplotní křivka požáru. Normová teplotní křivka požáru vyjadřuje průběh hoření smrkového dřeva za stanovených podmínek. Je to mezinárodně uznávaný průběh, který je matematicky definován. Naše zkouška bude probíhat po dobu 30 minut a zeleně je vyznačen normový průběh a červeně je vyjádřena skutečně měřená teplota v peci. A nyní se můžeme podívat, byla zahájena zkouška, za těmi skly vidíme, že hořáky už začaly fungovat a že jsou plameny. A nyní každou chvíli můžeme očekávat, že to sklo vypadne. Máme třetí minutu požáru a vidíme, sklo už začíná vypadávat. Vidíme a máme 3 minuty 19 sekund. Tady vidíme rozdíl u těchto dveří, pronik kouře a zde vůbec žádný pronik kouře. Plastové kilímky jsou zatím stejné, ale vidíme, jak zde v této části už podchází kouř. Rovněž se můžeme podívat na funkci tohoto plastového a tamhle toho plastového potrubí. To je další ukázka toho, jak to funguje při požáru.
Máme 4 minuty 30 sekund a tady vidíme dvířka a tato dvířka, tam v podstatě nahoře už ty kelímky vůbec nejsou. Ty kelímky už celá prohořely. Tady se můžeme podívat, že ačkoliv je to popraskané, tak to sklo stále drží svoji funkci. Na této požární roletě, která je E, tak vidíme z části deformované kelímky, kdežto na těchto EI vidíme, že ty kelímky jsou zcela neporušené. Jestliže jsme v 6. minutě, tak se podívejme na plastové potrubí, které není oproti tomu potrubí s manžetou nijak chráněno. Jsme těsně před koncem 8. minuty doby trvání požáru. V peci je v tuto chvíli přibližně 680 stupňů Celsia a vidíme ty požární dveře, že jsou zcela v pořádku a teplota téměř 700 stupňů Celsia. Vidíte, jak se tady projevuje požár, řeknu, do prostoru únikové cesty, kudy unikají lidé. Před těmito dveřmi unikáte zcela bezpečně, u těchto dveří už se vám prostor chodby bude zaplňovat unikajícím kouřem. Jsme přibližně v 10. minutě, teplota je zhruba 690 stupňů Celsia a můžeme si všimnout, kritérium E je splněno, ale teplota už je silně cítit. Tady máme EI, plastové kelímky drží a vidíme ten vnitřní přetlak toho požáru, jak působí na požární roletu, ale splňuje. Jsme téměř v 11. minutě, požární sklo neustále drží a plní si svůj účel, to znamená, požár neprochází a plastové kelímky jsou neporušené. Oproti těmto neporušené, mírně porušené, neporušené. Pojďme se podívat opět na ty dveře, to znamená požární dveře EI. Tady si představme prostor chodby, jsem zcela chráněn a nepožární dveře, kde nám proniká kouř. Zatím u obou ty kelímky jsou v pořádku. Přibližně ve 14. minutě dopadlo k vypadnutí těch plechových dvířek a vidíte, požár se v tuto chvíli šíří do prostoru haly. Máme za sebou 15. minutu průběhu zkoušky, čili jsme v polovině. Teplota v peci je přibližně 750 stupňů Celsia a pojďme se podívat. Toto sklo stále drží, včetně kelímků. Kritérium na roletě E, plastové kelímky jsou mírně zdeformované. Spára stále drží. Kritérium EI na požární roletě, plastové kelímky drží. V 17. minutě dochází k prohoření obyčejných dveří a v tuto chvíli se požár projevuje sem do prostoru, kudy můžou unikat lidé. Vidíte, požár se projevuje plně, osoby zde jsou bezprostředně ohroženy požárem. A vidíte, jak rychle dochází k procesu ohřívání. Začíná nám 19. minuta požáru a můžeme udělat krátkou rekapitulaci. Požární sklo, Promaglas stále plní svoji funkci, plastové kelímky jsou neporušené. Požární roleta, kritérium E. Vidíme deformace plastových kelímků, ale požár neprostupuje. Kritérium EI, vidíme, kelímky jsou stále v pořádku. Požární uzávěr je zcela v pořádku. V těchto místech, což je vazba na závěsy, na zárubně, je mírný pronik kouře. Požární dvířka, rozvaděče, instalační šachty, vzduchotechnické šachty plní svoji funkci.
Tady vidíme, že toto potrubí plastové již je zcela zdeformováno, požár by procházel. Nahoře manžeta splnila svoji funkci. Takže máme za sebou 30 minut a několik sekund průběhu zkoušky. Pojďme se podívat, jak zkouška probíhala a v zásadě, jak dopadla. Kritérium E vidíme odstavený plast, ale celistvost je zachována. Kritérium EI, kelímky to drží, je to nafouklé, je to zachováno. Promaglas, sklo zamléčněné, kelímky drží v pořádku. Spára, která je provedena, jak má být provedena, je v pořádku. Spára, která byla zatěsněna polystyrenem, není v pořádku. Těsnění potrubí je zcela zřejmé. Plechová dvířka nám spadla sem dolů. Nemáme je tam. Plechová dvířka, která jsou požárním uzávěrem, vydržela. Bezpečnostní sklo i nepožární dveře nesplnily svoji funkci. Požární uzávěr, vidíme plastové kelímky, všechno to vydrželo, je to v pořádku. Konečná teplota v peci byla 842 stupně Celsia. Zkouška prokázala, že nutná instalace, správná instalace požárně bezpečnostních zařízení rozhoduje o jejich funkci v případě požáru a stupni ochrany, jak zdraví života lidí, tak majetku. Z záznamu o průběhu skutečně měřené teploty v čase lze konstatovat, že byly dodrženy limitní odchylky. V závislosti teploty v čase vidíme, kdy došlo ke ztrátě funkce nebo destrukci špatně zabudovaných prvků.